Tak a jsme tady zpět v prostředí kafebaru Diamond, kam naše pozvání přijal třetí host, a tím je Hubert Račker, který je členem orchestru Městského divadla Brno a B-side bandu Josefa Buchty. A protože je skvělý showman, tak si myslím, že se máte na co těšit. Takže jdeme za ním. Jsme rádi, že jsi přišel. A chtěl bych se tě zeptat, taková první otázka ode mě jako od herce. Jaký to je, když se hraje představení, ty sedíš v orchestřišti dole pod tím jevištěm? To musí být hrozný, ty sloni nahoře na tom jevišti. Kdo? Sloni, no jako my, jako tanečníci. Jako tak, jo, no tak je tam rachot docela, ale teď nám tam dali nově takové obrazovky, aby jsme mohli taky, aby jsme něco viděli o tom, co se nahoře děje, takže se můžeme jako koukat na ty televize a zabavit se tím to. A stalo se někdy, že si třeba představení, jako ve kterým hraješ, vůbec neviděl? Ve kterým hraju? Aha. Dole. Jo, neviděl jo, neviděl jsi, co je nahoře. No, myslím si, že jsem viděl všechny představení. Neviděl jsem teda představení, který má zítra premiéru, tak to jsem ještě teda neviděl. Nebo viděl jsem nějakých třeba 30 minut, ale celý jsem to neviděl. A co tam děláš, když tam nic neděláš? Když tam nic nedělám. Když tam nefoukáš tam do toho. Když nefoukám, tak jsem nesmírně pozorný, nebavím se s kolegy, nepoužívám mobilní telefon, neustále se dívám na dirigenta a tak. To vidíme na tom Facebooku a tak. Takže cigaretka občas na. Ne, tak to nejde. Ale tak to bych si zapalil, to víš, že jo? No a co tvůj osobní život? Trošku působíš jako bohem? Ne, nevím, na co se mě teďka ptáš, jako tak musíš mít... Tohle je přítelkyně. Sobotu jsme pěkně zapařili, asi až do 6 do rána. Potom psal, že šel spát až v 11, jenom na 2 hodiny. Takže přítelkyně je, prostě je nebo není? Přítelkyně je nebo není? Já bych tady ty věci si nechal asi pro sebe, jako no. Jako... Je to takový osobní dost. Takhle se nechce ke mně veřejně přiznat. Je to pravda, máme spolu prostě krásný vztah. Ano. Jako přítelkyně je. Teď jsem ti šáhl na kozu. Ano, prvé klepat ještě 14. Jako nikdy nejsem sám, asi tak bych to řekl. No, mé srdce je veliké, takže... Kdyby jenom srdce, veď? Viděl jsi moje péro. Prosím, to se bude vysílat před 10. hodinou. Koluji o tom historky, podívej. Ano, a veš, jako všechny jsou pravdivé určitě. Jak jsi vůbec dostal k hudbě? Měl jsi to jakoby od malička? Od malička, no. Otec mě k tomu dovedl. Takže otec vlastně je... To je dostatečně, se s tím hraju. Otec... Přesně. Otec je výborný muzikant a tak mě do toho vedl vlastně od malička, jsem hrál na trumpetu. A co dál? Jako kdo mě k tomu dovedl? Tatínek teda. No. Takže máte jakoby celá rodina? Celá, no tak spíš ten jako tata můj a brácha hrál ještě na bicí, segra ta je hluchá, zdravím tě Leni. Ta je hluchá jak poleno, ale zase má krásný dcery. A chceš jako vědět něco o tom studiu nebo něco, jo takhle, aha. Třeba o tom v Praze. Jo, o tom v Praze, nebo v Kroměříži, nebo v Brně, jo. Jo. Tak měl jsem to takový rozlitaný, protože dostal jsem se do Kroměříže na konzervatoř a byl jsem, ale no tam bývají absolvátské koncerty na psychině. A dostal jsem se do Kroměříže a tam se teda dělí věci, jako jo, to byla taková velká rodina, že jako hodně alkoholiků tam odchází z té konzervatoře. Já jsem teda měl to štěstí, že jsem to nebyl, že jsem to neměl, protože jsem měl, mě se tam chytil, nebo mě takhle vzal za ramena jeden můj kamarád, Alexander Kunert, Sašo, zdravím tě, a ten si mě vzal jako takhle prostě pod křídla vlastně už od toho prváku a
takhle mě nasměroval prostě na nějakou jinou kolej a už tenkrát do mě tlačil prostě takový duchovní jako knížky a literaturu a tak prostě a tohle. Takže jsem se vyhnul prostě některým věcem, kterým se někteří třeba nevyhnuli. No a kvůli dívce, do které jsem byl strašně zamilovaný, jo, ona byla teda starší, Ivana se myslím jmenovala, ne myslím, ale určitě, tak jsem přestoupil, protože ona se dostala do, myslím, do Liberce na nějakou textilní školu, tak v Líní jsem přestoupil na pražskou konzervatoř a tomu profesorovi mojemu jsem to vůbec v Kroměříži jako neřekl a úplně, na, úplně prostě, tak, jo, takže jsem tam přestoupil, ten byl prostě z toho takový špatnej a všecko fungovalo, jo, v Praze, všecko fungovalo jako dobrý, senzace, je. A po roce jsem tam rupl, já nevím, z nějakých dějin hudby nebo z něčeho prostě a dělal jsem opravní zkoušky. A když jsem šel prostě takhle jako po těch schodech, tak najednou vidím prostě kamaráda z Kroměříže, trumpetistu, který tam se mnou studoval a říkám, co tady děláš, jakože? A říká, nic, jdu za tebou, že? No, takže ten kamarád přišel, já asi ho jmenovat nebudu, ale vlastně došel za mnou na tu konzervatoř do té Prahy a mě do roka vyhodili a ho vyhodili rok po mně. Jako, no. Takže, protože jsme dělali strašný průsery, jako, ale byl to dobrý studentský život. No. No a... Tak zase máš aspoň na co vzpomínat. No tak to určitě. A to nebylo jenom v té Praze, jako. No, se dostáváme. No a takže prostě vyhodili mě z té Prahy a já jsem ještě byl tenkrát na nějakém absolventském koncertě v Kroměříži. Kamarádce, já jsem měl podmínku v Praze na té konzervatoři. A jeden pan profesor z konzervatoře, toho taky nebudu jmenovat, ale pane profesore, to bylo od váš kredy, byl z Kroměříže. Tak mě napráskal do Prahy, že jsem tam byl a oni mě vlastně v té podmínce prostě vyrazili. Jo. A moji rodiče, já jsem byl doma jako u nás v Pasekách a naši jakože jedeme do školky, protože maminka moja byla ředitelka mateřské školky jako v Pasece a ještě nebyly mobilní telefony. Takže maminka, že jedeme zavolat profesorovi Jaroňkovi, jak dopadly nějaký třídní schůzky, jako nebo co. Říkám, jasně, pohoda, jako dobrý, jo. Kamaráde, zvonili Žigulika, ten vletěl tak světelnou rychlostí do dvoru, jo. To byl rachot, normálně vletěl a už jsem viděl, že se něco děje, že. Takže tata se rozletěly dveře jako od pokojíku a říká, víš, že tě vyhodili z konzervatoře. Bylo peklo, jako, jo. Takže mě vyhodili ze školy, já jsem tam potom jenom měl asi na dva dny jenom tak se jako rozloučit jako a musel jsem začít něco dělat, že? Protože naši mě jako podporovali a kupovali mě nástroje a strašně dobře se o mě starali a tady tak. Tak jsem začal kopat plyn. Rukama jsem pracoval ještě, jo. A třeba ráno, jako to byla hrozná ostuda, ráno o 4:30 mě naložil pan Kovář, to byl majitel té firmy, jako jo. Já jsem úplně chrápal, mě naložil úplně, to je nevím, prostě pohoda, že? A úplně vyřízený prostě ty motorky, a jsem seděl prostě, on řídil a jsem seděl tady tak vedle něho a tak jsem mu jako na to rameno říkal, ne, blbý, jako to, no. No a takže prostě, a normálně jsem rukama jsem prostě kopal výkopy. Nejhorší to bylo v Uničově před základní, nebo vlastně základní uměleckou školou, kde mě vychovali, že? Tak jsem kopal stylem, že jsem byl jako schovaný, protože aby mě nikdo neviděl, jak jsem se styděl. No a skončilo to tím, když jsem vykopal obrovskou díru a začalo pršet, jo? A všecko to napadlo prostě zpátky. Jo? No a ten pan Kovář přišel a říkal, vykopej to znovu, tak říkám, tak já to seru, jako prostě tohle jako dělat nebudu, šil jsem s tím a začal jsem zase jako cvičit a na rok jsem dělal přijímačky sem do Brna a dostal jsem se sem. Takže to je tak jako něco o tom studiu, tak jako zkráceně. Takže si tady už vlastně v tom Brně zůstal, dá se říct. No, zůstal jsem tady, no, jsem šťastný, že jsem tady. Mám tady kamarády, asi ty
největší, co člověk jako vlastně jasný. Potká. Mám, jako cítím se tady, cítím se jak Brňák. Jako, no. To je krásný. No. Jak jsi šel k tomu svýmu jménu? Máš to po někom, nebo je to takový docela nezvyklý? Krásný jméno, že? Krásný jméno. Jo, jo, je to hezký jméno. Já ho mám taky rád. Mám ho po tatínkovi a ten ho má po svým tatínkovi. Takže tři Huberti, já jsem vlastně Hubert třetí. A kdybych měl děti někdy a měl bych kluka, tak bude to určitě taky Hubert. Tak můžem to zkusit, že? A mě by to nebyl Cyrílek. Ježiš. Nebo Čičínka. Ježiš. Kde to je pro tebe lepší, když určitě jsou představení, při kterých hrajete i na jevišti? Někdy jste pod jevištěm, někdy jste na jevišti. Kde si to užíváš víc? Určitě na tom jevišti, no. Já si to musím dopadl, protože já si s tím furt hraju. To je divoko. Určitě na tom jevišti, protože jsi vlastně, vidíš, co se tam děje a jsi vlastně v tom ději, jako, no. Jako je to určitě lepší. No. A kde jsi hrál nejdál? Nejdál na jevišti, jako, nebo? 10 metrů od kraje. Nejdál, kde jsem hrál. Nejdál, jakože, myslím, jakože vzdálenostně, jakoby. Kde jsem? V cizině? No. Za peníze, nebo jenom tak? To tu záleží na tobě, jak to díš. Tak nejdál za peníze jsem hrál na Azorských ostrovech, Azorech. A nejdál pro zábavu v Dominikánské republice. Jo, tak to je krásné. No. Ach jo. To jsem taky nebyl. A mě krásně. A teďka tvoje spolupráce s Vojtou Dykem, jak ses dostal k tomu? K té spolupráci s ním. K němu, tak to jsem se dostal díky tomu, že hraju v B-side bandu. Mm-hmm. Takže my jsme vlastně hráli, fungujeme od já ani nevím, co věče, 2005, asi, no. A zpíval s náma Matuš Bagár, prostě taková banda a tak lidi se jako měnili a střídali a tohle z toho Matuš nebyl. A najednou přišel kapelník Josef Buchta s tím, že prostě oslovil Vojtu Dyka z Nightworku, ten přijel na jednu zkoušku, my jsme to vlastně se naučili prostě nějaký válico, který on se s náma jako zaspívá, že jo. Borec došel, vypálil to jako a nebylo co řešit, jo. A začali jsme vlastně spolu jako takhle jako fungovat, no. Takže to bylo takový strašně rychlý a myslím si, že osudový setkání, jako, no. Takže taky máte určitě plno koncertů s ním, že jsem koukal, jste měli vlastně turné. Teďka, no bylo, těch turné už bylo víc, jako, no. Ale teď jsme skončili Deska Tour. A teď to přichází. Spadl mě mikrofon. Mám pro vás, hoši, dáreček tady, yes. Jo. To je to naše CD. A je to i s věnováním, je to, tak můžeš to klidně přečíst. Tak krásně, když já neumím číst. Nemůžeš číst, počkej, to je brailovým písmem. Jo, to snad ani nebudu číst. Tak já to teda přečtu. Vypadá to takhle. Takže, promis Angeliku a Patrika z celého svého teplého srdce. Vojtěch Dyk. To už tam nepřečtu. No, ješ. Takže abyste věděli, že Vojtěch. Pane bože. Takže děkujeme. A co Duo Clitoris? Funguje pořád? Duo Clitoris jede furt. To je prostě takový kult už a určitě zase něco vymyslíme s panem Josefem Buchtou. Teď překvapilo, že to bylo na přímém vysílání v České televizi. No to bylo, jo, něco se tam dělo, že? No to už je díl. Tak ale však, a co je na tom špatný, že to je úplně na prostě v pořádku? Jako jo. Ne? Kdo přišel na ten název? Duo Clitoris? Já si myslím, jo, že to bylo, že to mám, ne, nebo takhle. Když jsem ještě hrával a neměl jsem
vlastně vůbec žádný peníze, když jsem studoval, tak na konzervatoři, protože studáci nemají nikdy prachy, že jo? Jasně, jo. Tak jsem hrával i s dechovkama. Jo, v kroju normálně, to jsem miloval. Já jsem jako neměl rád to hraní, ale já jsem miloval to, co se děje potom, jako jo. Protože tam jsou ty stárky a ty krásné baby, rozumíš. A jednou se mi stala taková příhoda, že jsme dohráli prostě tu zábavu, jo, a toto. A došel zpěvák a říká, Huberte, čeká tam na tebe hlavní stárka pod podiem, jako jo. Říkám, no dobrý. Tak jsem došel a ona, nechceš tady dneska zůstat, jako já jsem hlavní stárka, já dneska prostě můžu úplně všecko, jako jo. A já říkám, jo, a bylo to někde Strachotín, prostě tam někde u Pálavy, jo. A říkám, no tak dobrý, no, tak jsem šel za borcama, a ti se dali do auta a říkám, hoši, já tady zůstávám jako prostě v pohodě, no je celý v tom kruhu a toto. Tak jako, že tam zůstanu, jako. Že bude prostě asi nějaká legrace, že? A došel jsem prostě do té hospody a to byla úplně narvaná těma lidma, oni jak viděli muzikanta, ty začali, je muzika, to rozumíš, a teď začali prostě, ty tam začali ta slivovice, fernety, a já jsem hrál jednu prostě písničku za druhou, samozřejmě kočka to se nasrala, protože já jsem byl úplně na kašu za chvíli, že jo. No, nasrala, to je pravda. No, takže nic se nestalo, akorát ráno jsem se probudil, omotánej kolem té máji, jako tady tak, a borci, jsem se jako nějak zpamatoval, tak borci prostě za mnou došli a dali mě 2 litry vína a litr slivovice na cestu, jo. A to zase navazuje na další historku prostě, no. Vykrádej, ano. Hovoř. Ne, to už by bylo asi moc hustý, jako. No, klidně to řekni. Ne, já to říkat nebudu. Můžu říct, to chci vidět, očkej. No, tam se stalo strašně moc věcí, jako. Já si nemůžu teďka vzpomnět. Řekni to, neboť ukážu se nemedí v světa. Já už jsem ho viděl. A je. Uno bíre. Ale duo, tre? No já ne. A proč pijete tu, tam tu my vodu? Tady máme jenom to... Co? Na ozdobu. Já vás pozvu. na pivečko. Ne. Co? My jsme si jedno velký dali. Fakt? Dáte si něco? Já si dám ještě pivečko malý, no. Malý? Jo. Tak si dáme taky. Nebo si dáme velký? Ježíš, tak si dáme tři. Jo. A ty to vypni zatím. Vy jste se mě ptali, já jsem úplně odbočil z něčeho někam úplně jinam, že? Já nevím, na co jsme se tě ptali, no na klitoris jsme se tě ptali a ty jsi skončil u moje. Ty vole, to vůbec nevím, jak jsem tam... Jak ty jsi řekl, že to nějak tak vzniklo a začal jsem... Jo! No jasně, protože... Já jsem vzpomněl tu dechovku a tam... Jsem hrával s nějakou dechovkou, myslím si, že se jmenovala Jehlička, myslím si. Jehlička a hrál tam... Výborný, to byl výborný kořen bubeník, jako jo, takový 50letý vysoký chlap, jako okay, charismatický, jako. A ten furt jako strašně cestoval, vždycky Huberte. Paráda, jako jo. A vykládal prostě jak kde prostě klátil jako baby a takové věci, rozumíš? A já jsem z něho byl vždycky strašně takovej, rád jsem ho viděl, protože mi vždycky hodně věcí povykládal, víš? A on právě už tenkrát říkal, že jeho manželka má se svojí dcerou kapelu a on jí nazývá jako duo klitoris. Takže já jsem to jako malinko tak jako prostě... Spopularizoval. Tak jako, ale o to se ani se nemenuje duo klitoris, on jim říká, jako, víš? Takže já jsem jim to ukradl a duo klitoris mi... Něco napadlo, ale já to nemůžu říct. Ne? Co večer napadlo? Tak to jsou dvě ženský duo klitoris, jo? No. To jsou dva chlapy. Tak duo... Víš, co chci říct? No prostě dva čuráci, no. A jo, to... Ano, ale to by byla náhodou dobrá kapela. Já si myslím, no. Že? Ty jsi zvedla prodávanost. Nás dvou?
Jako mě a koho? No, ty kluci. Vojty, Dika? Ne. Toho, s kým děláš ten klitoris. Jo, Josefa Buchtu. No. Jo, no tak to, ale tak jo, určitě. A máte jako nějaký koncerty nebo... Jako my, jako duo Klitoris? Ano, no. Jako vyloženě, vyloženě sami jako ne, ale většinou se k tomu udělá prostě vždycky nějaký příběh. My nad tím nepřemýšlíme, to vždycky nějaká jako taková prdel. Ve směs to bylo vždycky jenom, když jsme byli třeba na turné s Vojtou, tak jsme tam udělali nějaký, někde jsme byli, vystupovali jako baletky, v druhém jsme šňupali kokain, imitace samozřejmě kokainu z nějaké trubky od vysavače a tak jako no, na pódiu. Tak no, někdo z toho byl trošičku takový jako nějaká maminka od někoho. Člověče, ta z toho byla úplně špatná, jakože jsem myslela, že to no, že tam mě, no, jako, tam něco takového. No tak to, kdyby bylo doopravdy, tak to by byla asi velká pecka, jako, ale ne. Tak motorová myš. Takže to ne, no. A nějakou třeba divadelní roli máš taky za sebou? Mám. Tuším, mám. Měsíční kámen? Měsíční kámen. No to byla totiž prdel, protože já jsem... jeden večer, já jsem dostal flašku slivovice od někoho, jako jo, a tak jak do toho klubu jako moc nechodím, tak jako teď, tak předtím jsem jako chodil. A došel jsem tam prostě a byl tam Stanoslovák, že jo, prostě kluci, jako takhle a tak jsme seděli a tam nějaká slivovice prostě z baru a nedalo se to pít vůbec, a říkám, tak já skočím prostě na šatně, že mám litránek, výborné slivovičky, že? Tak jsme tam seděli a v pěti lidech se to rozlilo a už jsme byli jak, a já jsem byl hrdina strašný, že? A říkáme, nikdo neujte, kdyby já dostal, všechno vypálí. No, a za tři dny asi prostě byl jsem v tom divadle a najednou jdu po chodbě a někdo z vedení říká, pane Račker, zhání vás pan Slovák. Říkám, jo, aha. A říkám, no a za chvilku zas mě někdo potkal a zhání vás, pan Slovák. Když jste za ním jako do kanceláře, no, tak jsem šel do té kanceláře, že tam seděl Stano Slovák, pan Šatkovský a kluci ostatní, jako jo, a teďka Stano říká, no tak, je to hotový, jo, prostě, mám pro tebe roli, jo. A já říkám, ne, já jsem myslel, že to byla sranda, ne, to byla, ne, tak machroval tady, takže mám pro tebe roli, prostě budeš hrát slepýho trumpetistu Chozeho, jako, jo, vyřízeno, já jsem byl z toho úplně vynervovaný, jo, protože jsem nic takového nečekal. Vidíš to a teďka, tak, jak to je, jo, prostě. Když v tom divadle prostě s kým chlastáš, když víš, s kým máš chlastat, tam máš role, jo. Tak to prostě. A nejenom chlastat, no. A teďka byla první čtená zkouška, jo. Já jsem tam nikdy nebyl na tom, jo, tak aha, já jsem nevěděl, jak to funguje, jo. Tak byla první čtená zkouška a všichni seděli prostě kolem toho stolu a už tak jako profici, jo. Hned to dostali a to tam byla jako ten, Pedro nebo co a Sanchez, jako a to. A já jsem tam měl původně jednu větu, jo, jednu větu jsem tam měl, ale úplně někde prostě na konci toho, takže já jsem to držel ten scénář, já jsem byl hrozně nervózní a oni už všichni takový a já četl jsem to a tady jsem měl založený ten prst prostě, jo, až to prostě jako přijde a strašně všichni se mi smáli, protože jsem jako byl nějaký nováček a až to přišlo, tak jsem prostě úplně něco ze sebe jako vyhrkl nesmyslně, protože to je taková zvláštní, jako jsou to zvláštní lidi ti herci. Jako. Tam je to pivečko, no. Měl jak to přijde. Plzničke.
Tak zdarec. Jo, čau. Čau. Zdar. To je lepší než ta voda, ne? Přesně. Mm. Jsme nechtěli být jako, že za alkohol. Aha, aha. Loka máš vzadu. No. Tak co pak ještě bychom tak jako nakousli? Co budete dělat páteční večer? Dneska? Dneska jdeme spinkat. No, já... Jak kdo koukám? Ne, ne, já jsem, ale to je nejhorší, protože já si vždycky si řeknu, že prostě já mám silně vypěstovanou slabou vůli. Mm-hmm. Jo? No. Takže prostě já to mám vždycky naopak. Prostě jakmile si řeknu něco, tak to většinou dopadne úplně. Ale naštěstí se není čeho bát, protože všechno v životě je správně. Tak, protože jinak by se to nestalo. Rozumíš? Chápeš to? Jo. Jo, ten prostě ten život má s tebou, to je naplánovaný všecko, to je vymyšlený. Jo. Takže uvidíme, co dneska bude, ale tak jak jsem si říkal, ale dodržel jsem dneska jednu věc, že jsem nekouřil vůbec. Ráno jsem vstal a podle vzoru z jedné knihy, kterou mi doporučil právě dědek bandleader B-side bandu Josef Buchta, tak mě tak jako jednou přišel do autobusu a říká: vstal jsem pravou nohou a řekl jsem si, že dneska budu mít dobrou náladu. A měl celý den dobrou náladu, jako jo. A to je právě z té knížky. A já jsem dneska si řekl to stejný a fakt mám dobrou náladu už od rána. Přišel jsem do divadla a všem jsem řekl, že mám dobrou náladu. Ty lidi byli tak nasraní. Ne, fakt? Řekl, on je zase možralý. Ne, ne, oni byli úplně jako... Fakt jsem viděl, že kolik lidí můžeš nasrat tím, že máš dobrou náladu. Jako. No ale to jsem chtěl říct, že vlastně že nevím, jako, co se dneska stane. No, tak teď si tady vykládáme. Nejspíš si zajdu tady ještě na jednu plzničku a pak uvidím. No. Zítra mám premiéru, takže asi to nebudu přehánět. Jako, no. Tak povídej o té premiéře. O té premiéře, která bude? Která bude? Nebo co máš ještě dál v plánu? Tak premiéra je zítra, což bude asi už dávno po že? No a máme premiéru toho pískání po větru. A potom asi bude večírek. Potom, to si myslím, že jo, no dneska jsem volal kamarádovi Jakubovi Uličníkovi. Říkám, Uli, to jako nějak jsem sondoval, jako budeš na tom, na Premči, jako a říká, no já nevím, jestli, víš, já nevím, jestli, no možná, že se tam jako na chvílečku ukážu, no takže to vždycky, takže do 8 do rána, prostě klasika, jako jo. Tak se rozloučím. Já myslím, že na čase se rozloučit, koukám. Každopádně my ti děkujeme, že jsi přijal naše pozvání. Ano, já taky. My se loučíme i s váma a těšíme se zase příště. A já bych ještě jenom takhle, tady tohle, kupujte to, protože je to vynikající prostě. Je to nejlepší big band v České republice. Neříkám to, protože tam hraju, ale protože je to fakt. A Michalo se to v New Yorku, kupujte to. Bude to dobrý prostě, buďte s náma, mějte se fajn, čau.